Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Pokud mě sledujete, tak možná víte, že jsem si pro sebe na měsíc červenec připravila sketchbook challenge a rozhodla jsem se během jednoho měsíce dokončit celý skicák. A to se mi mimochodem taky povedlo, takže v tomhle videu si dáme takovou menší sketchbook tour a já vám ukážu, co se v tomhle skicáku vlastně všechno skrývá. Než se na to vrhneme, budu moc ráda, když tomuhle videu dáte like a přihlásíte si taky odběr na mém kanále. Nezapomeňte si v tom případě zapnout zvoneček, aby vám chodili upozornění na další videa a já myslím, že se můžeme jít vrhnout na to. Tak jo, já doufám, že se vám líbí můj super originální setup se zrcátkem. Omlouvám se, můj obličej bude asi rozostřený, ale můj obličej tady není důležitý, takže jdeme na to. Na začátku tam asi uvidíte kresby, který jsem tvořila někdy cca před rokem. A mimochodem, tohle srdíčko si zapamatujte, ještě se k němu dostanem. A každopádně tohle byly hodně takový experimenty s akrylovým inkoustem. Tohle konkrétně je takovej ten fluorescentní křiklavej růžový inkoust od Amsterdamu. A tohle je dělaný brushpenem inkoustovým. A tady potom můžete vidět hodně takový jako experimenty. Těch tady bude asi docela dost. A jak už jsem říkala na začátku té mojí challenge, tak nečekejte úplně žádnou nádheru, já rozhodně skicák nemám od toho, aby v něm bylo perfektní umění. Tady jsem si zase hrála s inkoustama a tady na té stránce nikdy nic nevzniklo. Tyhle ty kresby, všechny tyhle věci jsem začala někdy před rokem, myslím si, že to je tak rok, co jsem si tenhle skicák kupovala, takže tohle jsou velmi staré věci. Tady už potom začíná naše, myslím si, druhý napiš mi, co mám nakreslit. Vy jste mi vždycky napsali na Instagramu do takového toho políčka, co mám nakreslit a já jsem to nakreslila, překvapivě. Takže tohle všechno jsou věci z toho. A tady jsem tak nějak jako už postupně začala objevovat, že mě baví pastelka. A tady jsem pochopila, že mě nebaví akrylový fixy. Tady jsem si vlastně koupila akrylový fixy, myslím, že od akrylista to je. A zjistila jsem, že ne. Tuhle tu kresbu jsem kreslila pastelkama ve Stromovce, mohli jste ji vidět v jednom z mých předchozích vlogů. A jak si možná hodně v tomhle skicáku všimnete, tak já strašně často skicák používám jenom prostě k psaní poznámek. Hrozně často dělám to, že mám nějaký nápad, který okamžitě potřebuju někam zaznamenat a první to letí do skicáku, takže potom tady pár stránek později uvidíte, že kolikrát si jenom vypíšu poznámky, udělám si nějakou takovouhle úplně super easy skicu, která hrozně jakoby vypovídá o tom, co jsem chtěla udělat. Ale tuhle tu kresbu tady vlastně později potom i mám, takže k tý se dostanem. Ale hrozně často moje skicáky vypadají prostě jako tahle stránka. Tady jsem zase experimentovala s akrylovými fixama. Jak říkám, můj skicák, konkrétně třeba tenhle ten, je opravdu jenom od toho, aby se do něj řádilo. Bez ohledu na výsledek. A tady mám, nevím, jestli se tomu říká swatche, i když je to ve skicáku. Každopádně tady jsem si zkoušela odstíny vlastně kvašových barev Artix. Možná znáte značku Himy, Artix se tolik neproslavily, každopádně jsou to takový ty růžový kvaše v těch vaničkách, takový ty jogurtový, tak tohle to jsou odstíny, který mám. Tak, tady potom mám nějaký velmi slavný akvarel, jak vidíte, s akvarelem mi to stále moc nejde. A tady je ta kresba vlastně z tady těch poznámek, tak tohle je to, co jsem měla na mysli těma poznámkama. Myslela jsem si, že to rozpracuju ještě do nějakého většího obrazu a mělo to být tak jako do modra lazený, ale asi mě to přešlo. A tady je potom hromada poznámek a skic, tak jako vždycky k obrazu, který doufám velmi brzo začnu dělat. Tady mám potom vzorníček
mých třpitkatejch a iridescentních akvarelů od May Reed, který jsou naprosto fantastický. Já vám do ně dolů, do popisku tohohle videa vložím odkaz, abyste na to mohli mrknout, protože pokud máte rádi třpitky a akvarel, tak tohle je něco, co si rozhodně nesmíte nechat ujít. Já jsem o nich dělala i tady video, takže tady na kanále jsme je společně zkoušeli a já jsem se do nich absolutně zamilovala. Takže to video vám taky, když tak někam tady připnu, abyste se na něj mohli podívat a je fakt super. Tady je potom taková obdoba naší oblíbené hry Napiš mi, co mám nakreslit, a tentokrát jsem malovala vaše komentáře z jednoho z předchozích videí, takže tohle to taky už vlastně z mýho YouTube kanálu znáte. A tady jsou jenom takový nic neříkající čmárandy. A tohle je můj jediný olej, který se v tomhle skicáku nachází. Tohle jsem malovala, když jsem se vrátila z mýho olejového workshopu v Itálii s Chimenou. A chtěla jsem strašně dělat olejem do skicáku. A určitě to budu dělat i víc, ale zjistila jsem, že to není až tak funkční, protože pak musíte ten skicák nechat otevřený třeba 3 dny, než to zaschne. Takže myslela jsem si, že ho použiju i v rámci challenge, olej myslím, ale nedošlo k tomu, protože bych v životě ten skicák nedokončila a potřebovala jsem být rychlá. Takže až si koupím nový skicák, určitě tam bude oleje víc. A tady už začínáme sketchbook challenge. Tohle to možná znáte ode mě z Reels nebo z YouTube Shorts, protože jsem kreslila Hakouše, mýho psa. A tohle je vlastně první kresba, kterou jsem začínala můj challenge. Takže veškerý zbytek, který vy v tomhle skicáku uvidíte, tak je vlastně nakreslený nebo namalovaný za poslední měsíc právě v rámci challenge. Takže tady mám takovýhle báječný akvarelový jahůdky, který mě velmi bavily. Tady jsem potom malovala v lese podle referencí. Tady tu houbu jsme našli v lese, jestli ji dohledám, tak vám někam sem dám fotku, abyste ji mohli vidět taky. A tohle všechno už je potom podle referencí, tohle ne, to byl takový experimentík. A tohle byl taky experimentík, všechno je experimentík. No, tady to jsou takový fakt jako rychločmáranice. Tohle jsem zase dělala podle referenčních fotek. A tohle je by the way všechno kvaš. A tady mám takový velmi rychlý portréty pastelkama, což mě vlastně, jak možná vidíte, bavilo velmi moc. A tady jsem si kreslila svoji maču, kterou jsem si dávala v letce. No, tady mám takový čmárandy. Zjišťuju, že vlastně moc nevím, jak to komentovat. Doufám, že vám to nebude vadit. No, tohle se nepovedlo. K tomu vlastně asi nemám co říct. Tenhle strom je dělaný zase podle referencí. Tohle nevím, co bylo. Podle mě jsem se nějak hrozně naštvala. Vypadá to tak. A tohle mě bavilo velmi moc. To je dýka, kterou jsem dělala v rámci Elfí baronky a přemýšlím, že do toho obrazu Elfí baronky, na kterém teďko pracuju, tak se ji možná pokusím i někam zakomponovat, protože tohle mě velmi bavilo. A někdo z vás mi psal na Instagramu, že by to bylo i hezký tetování, takže hele, co není, může být, možná udělám nějaký návrhy. A tady mám, určitě uhodnete, co to je za pohádku. Já si myslím, že to je velmi očividný. Každopádně touhle kresbou tady začíná nová éra. A to je éra inkoustů od Derwentu, do kterých já jsem se totálně zamilovala a který používám teďko skoro pořád. Já vám je můžu ukázat, já mám hnedko tady vedle sebe. Každopádně jsou to takovýhle fantastický barvy, který vypadají jako akvarely, ale nejsou to akvarely, jsou to inkousty a vy s tím můžete malovat vlastně úplně stejně jako s akvarelem, ale je to permanentní pozaschnutí, takže když na to potom vrstvíte dál, tak se vám to nerozpíjí jako akvarel a je to naprosto fantastický. Jsou to barvy, kterýma já jsem se potom v tom skicáku úplně neskutečně vyřádila. Tohle to jsou taky inkousty, který jsem vám teďko ukazovala. Ani vlastně nevím, co to mělo být, já jsem popravdě většinu těch kreseb, který jsem do tohohle skicáku udělala, udělala fakt jako bezmyšlenkovitě a
bez nějaký hlubší představy. Tohle jsem já. Možná jste to nepoznali, ale tady možná ty vlasy vám napoví. Tohle se mi extrémně nepovedlo. Ten obličej vůbec nevypadá jako můj obličej, ale nevadí. A tady je jeden z dalších experimentů, který jsem nikdy nepochopila. Tady mám moje oblíbené pampelišky, což je kytka, kterou naprosto miluju a vzhledem k tomu, kolikrát se v tomhle skicáku ještě vyskytne, tak to asi sami pochopíte. A myslím si, že tohle jsou zase ty inkousty. Tohle jsou akvarely, tentokrát od Senelieru a pastelka. Jakoby možná jste si všimli, že nějaký akvarelky nebo inkoustové barvy nebo kvaše v kombinaci s pastelkou jsou něco, co já velmi můžu. A tady už jsem znova začala malovat podle vás a podle toho, co jste mi psali, že mám nakreslit. Já jsem vám zase, jako vždy, na Instagramu ve stories dala takovou tu kolonku napiš mi, co mám nakreslit a vy jste mi tam psali a já jsem kreslila. A teďko spoustu těch kreseb, včetně třeba týhletý lišky, kterou mám strašně ráda, tak hrozně moc těch kreseb je vlastně z toho. Takže tohle všechno je vlastně podle vás, co jste mi psali. Tohle vlastně taky je podle napiš mi, co mám nakreslit. A tohle taky, ale do tohohle já jsem se úplně neskutečně zamilovala. A tenhle ten motiv vlastně bylo to, že mám nakreslit jahodovou vílu. Jako ta barevná kombinace, ta mě baví úplně neuvěřitelně. A já bych z tohohle motivu chtěla vytvořit nějaký samolepky. Protože jak můžete vidět, tak mě to bavilo velmi moc. Třeba tohle to úplně miluju, tu barevnou kombinaci. A mimochodem tohle všechno je dělaný zase těma inkoustama od Derventu. Ještě tady mám tohleto a ještě se to potom objeví v tom skicáčku. Každopádně do tohohle jsem se fakt zamilovala a přemýšlím, že by byly hrozně cool nějaký takovýhle samolepky. Ještě s tím holografickým efektem, který je třeba na těch záložkách, co si můžete koupit na eliškakulíková.art, tak myslím si, že nějaký takovýhle samolepky by se tam určitě měly do budoucna objevit. A tady jsem si to vlastně i napsala. Tady jsem si zkoušela ty inkoustové barvy od Derventu, takže tohle je vlastně barevná paleta, kterou mám. A tady jsem si koupila nový pastelky, protože o výtvarných potřebách nikdo nemluvil. Všichni jsme mluvili jenom o tom, že si nekoupím nový skicák, což se mi povedlo. Zítra si jdu pro novej. Ale pastelky jsem si koupit přece mohla. Ne? Takže mám nový pastelky. Jsou to mimochodem tyhlety, Derwent Drawing. Jsou naprosto fantastický, jsou úplně měkoučký a krásně pigmentovaný, mají takový úplně zemitý tóny a jsou super. Takže jestli milujete měkký pastelky, tohle je něco, co potřebujete. A tady zase pokračujeme s napiš mi, co mám nakreslit. Tady jsem měla nakreslit svoje oblíbené jídlo, tak kdyby vám to nebylo jasný, je to mango. A tady byl požadavek na žabku čarodějku. A tohle by taky byla docela dobrá samolepka na podzim. Takže dejte mi vědět, jestli byste takový samolepky chtěli na podzim. A když vás bude dost, tak já je možná udělám. Tady mě hodně zase chytla tématika čarodějky žabky. Tohle nevím, co je, to jsem si zkoušela Pantone Fixy. A tady jsem měla namalovat nebo nakreslit slona s korunkou, takže tohle je slon s korunkou. A tady jsem dělala takový rychločmárandy, tohle je dělaný těma Derwent pastelkama, těmahle. Určitě poznáte, co to je za draka, je to Haku z Cesty do fantazie, po kterém je pojmenovaný i můj pes. A teď tady bude taková rychlosérie, rychlokrezeb právě těma pastelkama, protože mě strašně bavilo tím, jak oni jsou úplně fantasticky pigmentovaný, tak mě hrozně bavilo s nima takhle prostě jenom řádit, vlastně úplně bez ohledu na výsledek. Takže zase pampelišky, překvapivě. A jak vidíte, tak oni jsou hrozně tlumený. Ty pastelky nemají vůbec žádný křiklavý výrazný tóny, ale takový hodně zemitý, což mě na nich velmi baví.
Takže tady jsem je zkoušela kombinovat s inkoustama od Derwentu, překvapivě. A tady jsou zase ty stejné pastelky od Derwentu, který mě prostě neuvěřitelně baví. Musíte si je koupit taky. A tady mám zase jahodovou vílu. Vymyslela jsem potom i takovouhle jahudku s křidýlkama, ale tohle mě fakt neuvěřitelně bavilo a mě hlavně baví ta barevná kombinace, kdy já jsem vlastně používala tady do toho jenom červenou a zelenou a tohle mě baví hrozně moc, takže myslím si, že bez těch samolepek se to neobejde. Tady jsem potom zkoušela jenom takový motýly, tohle je vlastně zase inkoust a zase pastelka, s tím, že tady jsem ještě přidala červený mikron. A tady jsem potom řádila hodně s brašpenem. Já mám ten brašpen doma strašně dlouho a strašně dlouho jsem nevěděla, jak ho použít a vlastně na co ho použít a přišlo mi, že jsem se s ním tak jako nevěděla rady. Ale vlastně díky Sketchbook Challenge jsem se do něj hrozně zabouchla a určitě s ním budu kreslit mnohem víc, protože mě na něm hrozně baví to, jak vy si můžete hrát s tloušťkou té linky. A tady jsem řádila a vlastně i tady na té stránce se zeleným brašpenem. Tady jsem si koupila červený mikron, což je asi vidět. Asi je to vidět. Tuhle stránku mimochodem vůbec nemám ráda. Nevím, co to bylo za zkrát, chtěla jsem nakreslit takovou tu kytku, myslím, že se jmenuje náprstník. A vůbec nevím, co je tohle, ale náprstník teda rozhodně ne. Takže tohle je fakt špatný, otočme radši list. A tady jsem namalovala citrony, který vypěstovali moji rodiče a já jsem na ně za to náležitě pyšná. Tady jsem potom hodně řádila zase s inkoustama od Derwentu, překvapivě. Tady k tomu, k té lampě, tak vám sem zkusím dát referenční fotku. A tenhle motiv určitě půjde i na nějaký olejový obraz, i kdyby to měla být jenom nějaká maličká malba, tak tohle to mě neuvěřitelně baví. A určitě je to motiv, který chci rozpracovat trošku dál a ještě ho na něco využít, protože mě strašně bavilo, jak vlastně ty světla se tak jako propíjely do tmy. Tady někde bude ta fotka, takže ji určitě uvidíte a pochopíte, o čem mluvím. A tady k tomu vám sem taky zkusím dát někam sem referenční fotku, protože tohle je podle fotky, kterou jsem fotila ve Stromovce. A byly tam úplně nádherný světla na cestě a takhle tady mezi stromama a přijde mi, že jsem to vůbec nezachytila a obecně takhle to prosvítající sluníčko mezi listama stromů je věc, se kterou já mám úplně strašný problém a je to věc, na který bych fakt měla zapracovat. A tady potom přichází moje lehká stromečková obsese. Zase jsem měla nějaký úplně zkrat, každopádně stromečky. Asi k tomu nemám co víc říct. Stromečky. Tohle je mimochodem taky docela dobrá referenční fotka, zase se objeví někde tady a je to taky focený ve Stromovce a co k tomu dodat? Prostě miluju dělat si referenční fotky a potom je používat pro moje malby. A tady mě opět chytla tématika čarodějky, tentokrát už jsem zvolila nežabkovou formu čarodějky a říkala jsem si, že tady z toho by taky možná byla dobrá nějaká samolepka, takže to možná ještě rozpracuju. A tady jsem malovala jenom takovej úplně random portrét, nemá to být nikdo konkrétní, prostě jenom tak jakoby proč ne, což já hrozně často dělám obličeje jenom tak proč ne. Každopádně jako podklad jsem použila inkousty od Derwentu, překvapivě, a nahoru přesto šla červená a modrá pastelka. A musím říct, že mě teda neuvěřitelně baví to, jak jsou ty barvy tady na té malbě takový klidný. A ta malba na mě působí úplně takovým vyrovnaným dojmem a strašně mě to baví. A tady mi přijde, že jsem to úplně zkazila modrým mikronem. Tady jsou zase stromečky pastelkama od Derwentu a inkoustama od Derwentu pampeliška, co taky jiného, že jo? Tohle vůbec nevím, co mělo být. Podle mě jsem chtěla udělat mecháčka na tmavém podkladu, ale nějak mi
pastelka nepastelkovala a strašně rychle mě to přestalo bavit, takže tuhle stránku upřímně nemám moc ráda a vůbec s ní nejsem spokojená. Každopádně je tady, takže vám ji ukážu. A teďko už začíná poslední večer, během kterého já jsem dokončila celý tenhle skicák a vlastně všechny ty ostatní stránky jsem kreslila s brašpenem. Já ho tady mám, takže vám ho ukážu. Je to tenhle ten brašpen od Kuretake. Tohle je číslo 24, oni mají dva, 24 a 22. Ten 24 je menší, 22 je širší. Každopádně je to takovejhle krásný štěteček, který má syntetickou štětinu. Já na to nebudu sahat, protože bych byla od Ingoustu. Ale vlastně vy tím, jak tlačíte, tak si regulujete šířku té linky, což je věc, pro kterou jsem se hrozně nadchla v posledních dnech. A co je na těchto brašpenech super, je, že si můžete dokoupit tuhle tu náplň a znova si ho doplnit. Takže když si koupíte takovejhle štětec, tak pak už jenom dokupujete náhradní náplně a ten štěteček vám zůstává, můžete si ho nechat a používat ho opakovaně. Tohle je věc, kterou mám v penále podle mě taky už tak rok a strašně dlouho jsem nevěděla, co s tím mám vlastně dělat a přišlo mi, že mi to vůbec nešlo. A teď jsem se proto nějak hrozně nadchla a vlastně jsem pochopila, že to je super a že to je věc, která si zaslouží moji pozornost. A strašně mě baví s tím kreslit obličeje a oči. Speciálně tenhle ten obličej, ten nevím proč, ale něco mě na něm strašně baví. Myslela jsem si, že takovýhle podobných obličejů tady nakreslím víc, ale přijde mi, že tyhle ty tři už se mi tolik nepovedly, to už mě tolik nebaví. Tady jsem jenom tak zkoušela nějaký nosy a obličeje a takhle. Tady ta stránka upřímně mě moc nebaví, ale která mě baví hodně, tak je tahleta, protože tohle vypadá trošku jako taková ta divná karikatura. Tuhle kresbu úplně nefíluju, ale tuhle strašně moc. A přijde mi, že to je vlastně ta stejná postava jako tady z té stránky, akorát že propracovanější. A nevím proč, ale tenhle obličej mě prostě strašně baví. A vůbec nevím, čím to je, ale strašně mě baví. A připomíná mi jednu mojí kámošku ze střední, takže možná proto mě strašně baví. A tady mám další obličeje. To už jsem vlastně jenom tak jako random kreslila, bez nějaký referenční fotky, bez nějaký předlohy, prostě tak, jak mě napadlo. A tady mě upřímně hrozně baví ty oči. To podle mě ta pusa a to ucho už se mi tolik nepovedlo, ale takhle je to dobrý. Ty oči, ty se mi podle mě hodně povedly a tady už jsem začala trošku jakoby chápat, že když na tuhle tu fixu nebudu tolik tlačit, tak ona bude dělat tenčí linky a přijde mi, že tady už se mi dařilo dělat tenčí linky. Tady potom mám další takový úplně random čmáranice, který vlastně nevím, co měly být. A tady mám další úplně random portrét s vlasama a víceméně se dostáváme na konec skicáku. A jak jsem vám říkala, že si máte zapamatovat to srdíčko, který bylo na začátku, tak na konci je taky. Nevím proč, ale nikdy zásadně nekreslím na první stránku ze skicáku, myslím tím tuhletu. Prostě na ní strašně nerada kreslím a nevím proč, ale mám nějak prostě zafixovaný v hlavě, že tahle stránka by měla zůstat čistá. A jelikož jsem nikdy v životě předtím nedokončila žádný jiný skicák a tohle je první skicák, který jsem dokončila a vlastně jsem nikdy nepřemýšlela nad tím, co udělat s poslední stránkou, tak jsem se vlastně rozhodla ten skicák zakončit úplně přesně tak, jak jsem ho začala. To znamená srdíčkem a prázdnou stránkou. A tím se dostáváme na konec, takže tohle je můj skicák, první dokončený skicák, který jsem pocať pokreslila za rok. Tohle jsou moje stránky za rok a tohle je všechno, co jsem nakreslila za poslední měsíc. Takže hustý. Já jsem si upřímně myslela, že to nedám a dala jsem to. No a to je všechno. Víc tam toho není.
Tak jo, a to je ode mě pro tohle video všechno. Pokud se vám Sketchbook Tour líbila, tak budu moc ráda, když tomuhle video dáte like a přihlásíte si taky odběr na mém kanále. Nezapomeňte si zapnout zvoneček, aby vám chodily upozornění na další videa. A chtěla bych taky poděkovat vám všem, kteří jste se do skicákové výzvy rozhodli jít se mnou. Dejte mi určitě dole v komentářích vědět, jestli se vám povedlo vaše skicáky dokončit, nebo případně jak daleko jste došli. Z toho, co jsem viděla na Instagramu, tak se mi vaše výtvory neuvěřitelně líbily a chtěla bych vám takhle moc poděkovat za to, že jste do toho šli a doufám, že si to spolu někdy zopakujeme a dáme si nějakou další challenge třeba někdy příště. Tak jo, já vám ještě jednou moc děkuju, doufám, že se vám video líbilo a pokud jo, tak tady najdete nějaký další videa z mýho kanálu, který by se vám mohly líbit a my se uvidíme zase příště. Tak zatím ahoj!